A ten pán vedle, prosím zde. Já? Pánovi. Přijmu vodu prostě. Může být, není problém. To nebudete takový pacient. Dostanete prášek, jestli vám nic nebylo. Posaďte se, hlavu tam. Hlavu tam. To je dobré. V chyni. Dostanete prášek, vy se hnedka, jestli vás zde neléčí. Nebojte, to dobré, to vám zrychlí krok. No ne, to by vám, jen by vám to se nedal, to by se nedovolil. Když možná. To pěkně taky, co vám pomůže. A red flag. Klid, styr a dvojitý.